Ahoj, já vás teďka naučím v tomto videu, jak zacházet s bandikam. Jestli ho ještě nemáte a chcete s něčím začít natáčet, tak určitě si vemte tohle, stáhněte si to. Tak teď si ukážeme, kde to můžeme stáhnout. Normálně napíšete bandikam. Tak určitě zkuste nejspíš tohle, stahuj centrum anebo slunečnice. Já většinou to dám ze stahuj.cz. Tam je to dobrý, kvalitní. Akorát nejspíš vám to půjde nahrávat jenom na 100 mega, potom byste se eventuálně museli stáhnout crack. Tak načteš se nebo ne? Já se omlouvám, já mám pomalejší internet, já jsem od něj daleko. No, padám. Konečně. Proč jsem nešel blíž? Jak vidíte, tady si ho stáhnete, trvá to chvilinku. Když se stáhnete, tak tady se vám objeví takový políčko, jo, to si stáhnete, jo, tady máte vlastně všechno. Akorát potom se budete muset stáhnout crack. Bandicam crack. Dáte tohle. Tak. A podíváte se tady na video. Dáte video. A pod tím tam budete mít takový příkazový řádky. To nechci spouštět. No tady vlastně máte takový návod, jak si to cracknout, to si potom když tak můžete pustit. No a... To si potom spustíte a dáte si tohle. Tohle si dáte. Já už to dávat nebudu. Ne. Tak, sakra. Tak. Jak vidíte, tady nahrávám zrovna video. Jedno. Takže to by bylo asi tak vše. Potom, jakmile si to nainstalujete, tak tam budete mít vlastně tohleto. Potom si to jenom spustíte, budete tam mít nejspíš tohle, tak si dáte trošku souboru. Tady už mám stažený crack, takhle to vypadá. Jo, tady je ta nara od YouTube. No, tak potom si zapnete ten crack. Protože tak a tady prostě napíšete nějakou blbost. No a potom si to odkliknete. Já nemusím, protože už to mám cracklý. Budete si to dělat častěji, nejspíš tak každý týden podle mě. No tady nepište e-mailovou adresu, prostě tam napište nějakou kravinu, která vás zrovna napadne, já nevím. Nesmíte být háčky a čárky. Tak já nevím, něco prostě no prostě nějakou kravinu, nějakou delší, jo. No a ono prostě jenom to odkliknete a bude to. Tak, to je vše, potom si to jenom zapnete. Já, jak vidíte, tak tady nahrávám. Potom jenom... Ne.
potom si spustíte tohle, no a potom si to tam jednoduše nastavíte, máte tam různé dokolik, jako velikost, jo, potom ty snímky, video, já to nemůžu předsvakávat, protože by se mi zrušilo natáčení, ale potom tady velikost záznamu, jo, to si tady potom přepíšete, já to mám do 100 giga, jo, můžete si to dát klidně i víc, ale mně to takhle zatím bohatě stačí, více stejně na YouTube než 2 giga nevleze. Při začátku tam budete mít 100 mega, tak až to budete mít kreklý, tak tam budete mít, si tam vlastně můžete napsat, co chcete. Já myslím, že je to ode mě vše, doufám, že vám toto video pomohlo a můžete se těšit na další videa asi za 18:48 dne 22.5.2016. Takže asi za hoďku tam budu mít už 2 videa. Já vím, není to zrovna moc, ale určitě máme ještě společný kanál OON, jo, to je náš kanál, jak jste si určitě všimli, jmenuji se Pan Otravnější, to vymýšlen byl kámoš, taková přezdívka. OON, to je vlastně otravný, otravnější, nejotravnější. Podle mě to velice vystihl. Určitě v dalších videích si můžeme ukázat další nějaké ty kravinky, co budete potřebovat. Potom vám můžu ukázat, jak se stříhají videa a dále a tak dále. Tak pro dnešek je to ode mě vše a mějte se hezky. Čau čau.